Rozjezd předvolební kampaně dalších politických uskupení, návštěva Dany Drábové v kraji, anebo příběhy lidí, kteří přežili pobyt v koncentračních táborech. Nejenom o tom budou naše dnešní zprávy, tak ať se líbí. Před krajskými volbami rozjíždí politické strany své předvolební kampaně. Například hnutí ANO by se chtělo zaměřit na rozvoj a podporu vzdělávání a zajistit fungující a úsporné zdravotnictví v kraji. Hnutí ANO má celkem 8 hlavních priorit, jako je například bezpečnost a ochrana majetku obyvatel, rozvoj dopravní infrastruktury nebo péče o životní prostředí. Všem prioritám je pak podle něj nadřazené efektivnější hospodaření s krajskými financemi. Určitě bych chtěla udělat detailní revizi majetku a chtěla zavést detailní krajský registr budov, abychom viděli, že všechny příspěvkové organizace sedí v budovách a kraje a že nepotřebný majetek kraj nenechává chátrat. Ve zdravotnictví by se ANO chtělo zaměřit hlavně na rozvoj krajských nemocnic v Liberci a v České Lípě, vybudování systému páteřních nemocnic a nebo na vzdělání zdravotních sester. Jsem opravdu iniciátorkou toho, aby se každá sestra nemusela mít vysokou školu. V oblasti školství chce ANO například rozvíjet celoživotní vzdělávání, spolupráci škol se zaměstnavateli a věnovat se i problému inkluze. Nebudeme rušit speciální školy. Nechceme na území našeho kraje spustit divokou inkluzi. Samozřejmě na druhou stranu chceme inkluzi podporovat, ale především jenom tam, kde bude potřebná. Oblast zdravotnictví a školství má mezi svými prioritami také například Česká strana sociálně demokratická. Pokud jde o zdravotnictví, tak naší prioritou je zajistit zvýšení platů zdravotnických pracovníků o 10%. Dále chceme nabídnout studentům lékařských fakult nový stipendijní program, kdy studenti by byli ze strany kraje podporováni při studiu a naopak by se zavázali, že po promoci se vrátí do Libereckého kraje a nastoupí do některého krajského zdravotnického zařízení. Pro žáky středních škol připravuje ČSSD rozšíření stipendijního programu tak, aby studenti s vyhovující docházkou a prospěchem mohli žádat o náhradu jízdného vlakové a autobusové dopravy objednané krajem. Alena Pospíšilová, televize RTM+. Zdravé, vyvážené a racionální. Takové by mělo být naše stravování už od útlého věku. A právě proto se jablonecká radnice snaží hledat stále nové způsoby, jak tuto ideologii podpořit v mateřinkách. Vedení města se proto rozhodlo nakoupit novou technologii, která by v mateřských školách pomáhala vařit rychleji, ale hlavně také zdravěji. Každoročně se v rámci letních prázdnin snažíme obnovit i technologie v našich školských zařízeních. Mám teď na mysli zejména kuchyně, kdy už několikátým rokem obnovujeme konvektomaty v kuchyních, zejména ve školkových. Letos o prázdninách se pořídili hned 4 nové konvektomaty, a to na základní škole na Šumavě a v mateřských školách Kostička Kokonín, Arbesova a Podlesem. Umí všechno. Uvaří a potom následně ohřívá jídlo, aby bylo teplý pro děti v té teplotě, jakou vlastně přivídají jídla. A vlastně následně, když paní kuchařka všechno vydá, tak ještě se celý konvektomat umeje, sám všechno se naprogramuje, je to všechno vlastně digitálně dělaný. Používáme ho každý den a jsem s ním velice spokojená. Šetří to práci a nádobí a dětem moc chutná. Samotné konvektomaty stále dohromady asi 600 tisíc korun. Na zhruba stejnou částku přišly ještě stavební úpravy. Kristýna Procházková, televize RTM+. Čtrnáctiletý chlapec, jehož tělo nalezla policie v sobotu večer v odtokovém potrubí libereckého bazénu, zemřel podle pitvy na následky udušení. Okolnosti jeho smrti dále prošetřují kriminalisté. Až do pátku 9. září je v Jablonci nad Nisou částečně uzavřená ulice Budovatelů. Linky městské hromadné dopravy 104 a 114 jsou vedeny ze zastávky Lázně ulicí Poštovní do náhradní zastávky Divadlo a dále po Liberecké ulici. V Bedřichově o víkendu skončil letošní 5-dílný seriál Běhej lesy, a to letní verzi závodu ČES Jizerská 50. Na start se přihlásilo více jak 1800 běžců z řad dospělých i dětí. Součástí závodu byla například i ultramaratonská trasa na 50 km ve stopách zimní Jizerské 50.
Hrůzy koncentračních táborů si nejspíše těžko dokáže představit ten, co je osobně nezažil. V pondělí se na krajském úřadě v Liberci o své strastiplné zážitky podělili bývalí političtí vězni, kteří pobyt v nich přežili. S občany, kteří prošli koncentračními tábory, se přišli přivítat zástupci Libereckého kraje a slavnostně jim předali finanční dar. Pro mě samozřejmě je nesmírnou ctí těmhle lidem poděkovat, setkat se s nimi, a já za každým z nich vidím nějaký zajímavý lidský příběh a samozřejmě jsem ráda, že s nima dnes budu moct promluvit a poslechnout si ho. Někteří pamětníci, kteří na setkání dorazili, se o své životní příběhy podělili i s námi. Mě vyhodili z gestapáckého auta. Ono mě bylo 13 rok a tatínek byl v Osvětšině do plynu, jo, a maminka byla v Terezině, tam má hrob. Mě vyhodili na ulici, tak jsem byla od 14 roku sama na ulici. A pak jsem měla zaplaceno u lidí, který jsem neznala, tak u nich jsem pak byla ve sklepě asi 3 roky. Ty, co utekli ruský zajatci z těch táborů, tak se tam stalo, jak jsme je přechovávali. Tam došlo k prohrazení, otec jsem utek a nás pozbírali celou rodinu, jo, na do Terezína. No. Mámě se povedlo z Terezína potom utíct. Mí rodiče zatkli v roce 1942, skrývali parašutisty, který dělali atentát na Reinharda Heydricha. A my jsme byli se sestrou na venkově, tak když jsme se vrátili, tak si pro nás přišli do třídy. Rodiče zemřeli v Mauthausenu, my se sestrou jsme byli převezeni do Svatobořice, do Plany nad Lužnicí. Byli jsme propuštěni v roce 1945. Na území Libereckého kraje žije v současné době celkem 18 bývalých vězňů, kteří prošli koncentračními tábory. Alena Pospíšilová, televize RTM+. Do Libereckého kraje zavítala odbornice na energetiku Dana Drábová. Společně s hejtmanem Martinem Půtou a chrastavským starostou Michalem Canovem debatovali o budoucnosti českopolského pohraničí. To je totiž ohrožené plánovaným rozšířením těžby hnědého uhlí na polské straně. Kromě toho, že se návštěva týkala odborné stránky, tedy diskuze nad případným vlivem těžby na nedostatek spodní vody na Frýdlansku, Chrastavsku a Hrádecku, měla také upozornit na tento problém veřejnost a posunout dál jednání s polskou stranou. Zatím pořád probíhají konzultace česko-polské, stále probíhá to jednání expertů, kde zatím česká a polská strana mají trochu odlišné názory na to, jak velký vliv by mělo to rozšíření těžby mít na podzemní vodu na českém území. A já jsem rád, že tady dnes můžeme přivítat i Danu Drábovou, která se sice zabývá trochu jiným druhem energie, ale myslím, že pohled na to, co je vidět za námi, by měl každý, kdo navštíví Liberec, znát. Nějakým způsobem ovlivňujeme svět okolo sebe a měli bychom se snažit ho ovlivňovat co nejméně. Takže každý by měl čas od času vidět, co to znamená, když otočí vypínačem a žárovka se rozsvítí. Co všechno je zatím a je zatím i takovýhle pohled. Zásah do krajiny je přece jenom hodně velký a to rozšíření musí podléhat důkladnému zhodnocení vlivu na životní prostředí, na okolí, na člověka v okolí. Podle chrastavského starosty je situace skutečně vážná a tak by se problematikou rozšíření těžby hnědého uhlí nemělo zabývat jen vedení města nebo kraje. Já pořád doufám, že se ta věc podaří dostat na úroveň Evropské unie a Evropské komise a k tomu angažovat takové osoby, která je uznávaná v energetickém světě, i když jaderném, jako může jenom pomoct. Další jednání k tomuto problému proběhne už tento pátek 9. září, a to na vládní úrovni. Kristýna Procházková, televize RTM+. Je na vozíčku a přestože je aktivněji než mnozí zdraví lidé. Jakub Ševčík z Liberce se totiž rozhodl nenechat se svým handicapem omezovat a díky tomu nedávno zažil i výstup na Mont Blanc. Jakub je na vozíčku už od narození, a to kvůli zákeřnému druhu dětské mozkové obrny, která způsobila, že má překroucené klouby. V každodenních činnostech je odkázán na pomoc ošetřovatelky, ale díky obrovské vnitřní síle a optimistickému pohledu na svět je jeho život plný zážitků a dobrodružství. Provozuju aktivně paralympijský sport boča. Mám rád hrozně adrenalin, takže různý takový kousky jako tandemový seskok padákem a letadlem a tak. Jednou z nejodvážnějších věcí, do kterých se kdy Jakub pustil, byl srpnový výstup na Mont Blanc, kdy se nechal na nejvyšší horu Evropy vynést na zádech horolezce. Já vlastně jsem už spolupracoval s těma lidma, co to vlastně mysleli, tuhletu akci.
jelikož věděli, že já jsem takový odvážný a svým způsobem trošku blázen, tak by mi to bylo jakoby přes mýho kamaráda Ondru Pleštila jakoby nabídnuto. Vozíčkář byl připevněn k speciálně upravené krosně. Sedí vlastně zády k tomu nosičovi, tak jako se nosí náklady nahory. A byl zabalený do žďárského pytle a různě zateplen, protože tam samozřejmě v těch výškách hrozí různé podchlazení, kromě horské nemoci a podobně. Výstup až na vrchol se sice kvůli špatnému počasí nevydařil a Jakub skončil ve výšce 3817 metrů nad mořem, ale i tak má na výpravu skvělé vzpomínky a už přemýšlí nad dalšími adrenalinovými akcemi. Tak mně se to hrozně moc líbilo, já jsem jako byl z toho byl nadšený. Když je člověk na těch zádech, tak si to moc užívá a může se kochat tou krásnou přírodou. A mým dalším snem asi teďka nejbližším bude let balónem. Jakubův životní přístup se tak může stát inspirací nejen pro lidi s podobným handicapem, ale i pro všechny ostatní. Alena Pospíšilová, televize RTM+. A tím jsou naše dnešní nabité zprávy za námi. Užijte si pohodový den a brzy opět na viděnou.